Dělení dvěma, strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle vzoru rozdělte kolečka na poloviny, poté sestavte příklady a vypočítejte. Kolik pak tady mám koleček? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zapisuji 20. A co s ním tím mám udělat? Rozdělit na poloviny. To znamená, polovina to jsou dvě stejné části. 20 děleno dvěmi. A tady už to někdo ohraničil modře a červeně, čili dvě stejně velké části, dvě poloviny. A kolik je v každé polovině? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 děleno dvěmi rovná se 10. I v druhé polovině. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je také 10. Tak jdeme na další příklad. Tedy ale po jedné se mi to už počítat nechce. Teď umím násobky dvěma, teď je to tady krásně srovnané po dvou. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. A mám to. Tak, žádné počítání po jedné. Což je to mám udělat, jo, na poloviny. Děleno dvěma, takže červená, modrá pastelka. Tak, modrou pastelkou. Jednu polovinu, tak, a druhou pastelkou červenou, stejně velkou část, druhou polovinu. Tak, a kolik je v každé polovině? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 děleno dvěma rovná se 7. Je to pravda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano. Tak, další příklad. Kolik je tady těch dvojíc? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dvojíc, čili 8 x 2 je rovná se 16. Takže zapíši 16 a mám to rozdělit děleno dvěma. Tak, červená, modrá, modrá, červená. Rozdělím na poloviny, jedna polovina. A vy už určitě víte, kolik je v té jedné polovině. 16 děleno dvěma rovná se 8. Další příklad. Tady vidím, tady nemusí to, vidím, že je tohle to 8. Rozdělím to na poloviny, děleno dvěma. No, a co kdybych to rozdělil takhle? A potom takhle. Jsou to taky dvě stejné části? Ano, jsou. 8 děleno dvěma rovná se 4. 4 na dalším děleno dvěma. Tak. A mám dvě možnosti. Buď takhle, jedna polovina, druhá polovina, anebo takhle. A já se vrátím k tomu původnímu. Tak. Výborně. Čtyři děleno dvěma rovná se dvě. Rozumíte, co s tím budete dělat? Čili tvořte poloviny, Červenou polovinu, modrou polovinu, sestavujte příklady, které vypočíte, vypočítáte, a snažte se ty příklady zapamatovat. To se vám bude hodit.